Toto je jen další barevná mutace známého oblíbeného modelu Proelia od Defconu. Připomenu masivní zavírák z D2 s tou hezky profilovanou čepelí a G10 rukojetí. Liner lock, flipper. A já jsem slíbil, oni si to dokonce pár zákazníků přálo, v srovnání s tím menším modelem 21. Tak tady máme menší, tady máme větší. Ten rozdíl velikostní je znatelný. Tohle je takový buštík, buštíkoidní nůž, ale parádně do plný ruky, ještě mi čouhá. O to masivnější je ta velká verze. Takže kdo chce ušetřit pár gramů a něco na objemu, tak 21, kdo potřebuje opravdu velký nůž, tak určitě tu 20. Ta má ambice nahradit středně velký pevný nůž v přírodě. Se všema výhodama a nevýhodama toho zavírání čepele. Takže 21 a 20 má taktéž pouzdro horizontálně vertikální.